udělám, já si musím udělat asi zítra, nebo Máte kašel? Špatně se vám odkašlává. Vždyť průvodce a ono... Řekni, že mu to pošleš jako video, co se stane. Jako instalaci všechno já rozběhnu. Instalace systému Windows. Mám to na flešku. Pošle. Napiš mu, že se instalace rozběhne, ale pak už nic. Pošle ti video. Počkej. Jako teďka to normálně načítá. Ty vidíš, na nos. A to se ukáže při každé instalaci.